Dneska si budeme povídat o Panasonicu Lumix S5 a nejenom o něm. Panasonic tu má krásnou přehlídku bezzrcadlovek a to není náhoda, protože Panasonic je právě firma, která přišla s bezzrcadlovkama. A dneska si budeme povídat s Michalem Novákem o S5. Ahoj Michale, to je taková drobná náhoda, shoda jmen. Dodatečně všechno nejlepší k svátku. Taky. Co S5? Co to je vlastně za přístroj? Kam ho cílíte? S5 je novinka. To je důležité říct. S5 vlastně doplňuje řadu profesionálních full frameů Lumix S, S1, S1R, S1H, které jsou zaměřeny na profesionální uživatele, tak S5 vlastně míří k uživatelům, kteří stále mají extrémně vysoké požadavky na kvalitu, ale možná mají o trošičku hlouběji do kapsy, nebo mají o něco menší svaly, a nebo chtějí přístroj, který je celkově kompaktnější ve všech směrech. Takže když se koukneme na to, který je tady kompaktnější, tak tohle bude určitě S5, ne? To je takový... To je G9, to je vlastně jedna z vlajkových lodí Gček, protože Panasonic vyrábí dva standardy, mikroštětřetinu a L-mount. A to je jenom pro porovnání, aby jsme viděli, jaký je rozdíl kitový sady S5 versus třeba G9. Takže tohle bude S5 tím pádem. Ne, tohle je to full frame, tak tohle je velký. Tohle je krásná S1, která padne perfektně do ruky, je, řekl bych, perfektně nekompromisní. My jsme S1 měli v Rumunsku, kde jsme s ní fotili motorky za jízdy na rozbitých rumunských silnicích a musím říct, že tam nás překvapila stabilizace, co to všechno zvládalo. Ale já teda tu S5 nemůžu najít, protože říkáš, že by to mělo být menší, ne, to je samozřejmě přitom je to full frame. To je na špici tady, jo, takže tohle je S5. Takže tohle je full frameová bezzrcadlovka pro náročného uživatele. Pro velmi náročného uživatele. A vy ji dodáváte s krásným objektivem 20-60, který, když jsem viděl prvně, tak jsem si říkal, to je docela zajímavý počin, protože to je skvělý ohnisko. Spousta výrobců dává takový ty 28-70, které jsou v podstatě nepoužitelné, protože to není ani široký, ani dlouhý. Ale vy tady máte krásnou 20. Dá se říct, za prvý ten rozsah je velmi zajímavý, řekl bych i velmi užitečný. A to nejenom pro fotky, ale také hodně pro video. A vedle rozsahu i obrazová kvalita se dost vymyká vlastně kitovým objektivům. My říkáme, že S5 je perfektně vyvážený full frame. A tím perfektně vyvážený nemyslíme jenom hmotnost nebo rozměry, ale myslíme tím všechno. To znamená rozložení prvků, perfektně vyvážený na kombinace těla a objektivu, protože pouze tělo a objektiv vám dávají nějaký celek, když si odečtu teda toho, kdo to drží. I cena. Jo, to znamená, opravdu jsme se snažili vyvinout přístroj, který je vybalancovaný maximálně dobře ve všech možných ohledech. A není malej, když se podívám oproti S1, tak je to přece jen takový prcek. Tak S1 je na trhu 2 roky. A za tu dobu my jsme pozbírali mnoho komentářů od uživatelů a profesionální uživatelé oceňovali, že S1 je taková, jaká je. Je to prostě profesionální přístroj. Ale pak tady máme prostě velkou množinu uživatelů, kteří třeba nechtějí, řekl bych to, kladivo pro každodenní práci. Chtějí o něco subtilnější produkt a proto jsme vyvinuli S5. Přístroj, který nabízí prakticky to samé jako S1, co se týče výkonu, ale v menším balení. Tak tomu nevěřím. Museli jste z toho něco vyndat. Co jste z toho vyndali? Proč je to horší než S1 a proč je to lepší než S1? Já bych řekl, že ten primární rozdíl je v tom, zdali si kupujete kladivo na víkendové práce anebo na každodenní stavbu. A to je přesně rozdíl mezi S1 a S5. Uvnitř jsou ty přístroje velmi podobné. Je tam, co se týče funkcionality nebo použitých technologií, ty rozdíly jsou minimální a pro běžného uživatele nepoznatelné. V čem ty rozdíly jsou, tak to jsou v hardwareu. To znamená, že S1 je o něco robustnější, zvládne tvrdší práci, například má certifikaci vůči mrazu, má
hledáček, který vlastně má stejné rozlišení jako lidské oko, nebo jako je rozlišení lidského oka. Jo, takže v některých drobných hardwareových věcech ten přístroj je lepší, protože je prostě připravený na tvrdší život. Takže je to spíš o ergonomii nebo o způsobu použití? Než... O zátěži. Tak. Takže není to tak, že bych s S5 nevyfotil nebo nenatočil to stejný jako s S1? Snímač je tam stejný, procesor je tam stejný, funkční výbava je podobná, s tím, že dneska lze dokonce říct, že některé věci, které má S5 v S1 nejsou, ale jelikož je to softwarová věc, tak je to záležitost firmwareu a Panasonic se zaručil všem uživatelům současným i budoucím S1, že to, co má dneska S5, tak v několika málo měsících dostane i S1. A co to je za výhody? Co teďka S5 má, co S1 nemá? Těch rozdílů je několik, ale řekl bych, že ty hlavní jsou dva. Ten první je, že S5 se dodává přímo s otevřeným výlogem a s tím i spojenými některými podpůrnými profesionálními funkcemi pro video. To znamená, je tam softwarový klíč výlog otevřen. A druhý rozdíl je rozdíl v autofokusu, kdy tím, že Panasonic používá unikátní technologii autofokusu, tak má velkou výhodu v tom, že my můžeme vlastně průběžně inovovat výkon autofokusu. A S5 má inovovaný autofokus vedle rozpoznávání očí, tváří, lidí, zvířat, těl, tak ještě rozpoznává hlavy. A to nejenom hlavy z klasického pohledu zepředu, ale i z úhlu. A díky tomu, že se vlastně vylepšily ty algoritmy, tak se autofokus nejenom zrychlil, zhruba dvojnásobně, ale také se zpřesnil. Lépe rozeznává malé lidi v krajině, lépe se drží jednoho člověka v davu a tak dále a tak dále. Ale ten autofokus, a to je možná potřeba říct, není jenom jeden v přístroji. Je takzvaný single autofokus, v tom vlastně Lumexy kralují dlouhodobě, co se týče rychlosti a přesnosti ostření v tom AFS režimu. Pak je AFC, to je průběžný autofokus, kde existují na trhu systémy, které jsou o něco lepší, ale i systémy, které jsou o něco horší. A pak je také autofokus pro video. A to rozpoznávání hlav se dotklo hlavně těch režimů AFC a AF video. Vy jste obecně ve videu experti, troufám si to říct, protože po výběru ze vší možný dostupný techniky jsme si stejně vybrali techniku Panasonic a natáčíme na S1 háčko. Proto se nepotím, jsem konečně spokojený. Dobře jsme si vybrali, vám to video obecně jde, že jo, GH4, GH5 byly legendární, ale ani S1, S1 háčko zejména nezaostávají. Kde vidíš hlavní rozdíl videa Panasonicu oproti nejmenovaným ostatním firmám? Každý produkt umí točit video a každý produkt umí točit kvalitní video. Ten rozdíl dle mého soudu je, zdali vám stačí video pro takzvané to domácí žvíkání, a nebo zdali se chcete dostat o level výše a pracovat s videem právě v tom logu, pracovat prostě v trošku vyšší dívčí. A v tom je rozdíl mezi Panasonicem a ostatními firmami. My na to máme jako i ten svatý grál, nebo heslo, a to je 4K, 422, 10 bit, no crop, interně, plus bez omezení. To všechno zní moc hezky. 4K totiž dneska točí i mobil, že jo? Jo. Můj mobil umí 4K, přesto se na filmy nepoužívá moc. Tak. Pro nás třeba dost důležitý bylo právě vzorkování, že jo? To je jako dost vidět, když se chce dělat nějaká postprodukce. A pak právě barevný rozsah. 10 bit, to je obrovský rozdíl. Umí teda tím pádem všechny tyhle přístroje 10 bit? Ano, všechny tyto přístroje. Panasonic je jedinou firmou na trhu, která nabízí vlastně 10-bitové zpracování obrazu ve videu, to znamená těch 4K, 422, 10 bit interně, už od modelu G9, možná proto to tady máme. Že to je vlastně základní model, který se dá koupit dneska v cenové hladině kolem 30 000 Kč za tělo a výše. To znamená od G9 všechno výše, umí tohle z toho. A možná je to potřeba zdůraznit, protože to není zaprvé běžné,
možná je to dokonce velmi neběžné. Pouze ty nejvyšší modely konkurence nabízejí podobnou kvalitu videa, jako řekl bych Panasonicy od hladiny 30 000 Kč. Ještě jsem si všiml, když se vrátím k S5, tady když se na ně dívám, S1 má výklopný displej, ale má ten displej výklopný jenom takhle, to znamená asi vhodný docela na focení třeba od země, že jo? To si myslím, že by mohlo docela příjemně fungovat, nebo v davu. Zatímco S5 je vidět, že má ten, co máme rádi, takový ten výklopný do stran, a to se totiž hodí i na vlogování. Ano. Já jenom ještě, abych se vrátil k tomu 422 10-bit a 420 8-bit, což je vlastně to nejběžnější, s čím se setkávají lidé. Obecně zákazník mívá tendenci tohle ty hodnoty podceňovat. No jasně, 4K je 4K, že jo? 4K full frame, víc nepotřebuju. Já bych chtěl jenom říct, že rozdíl mezi 420 8-bit a 422 10-bit je asi takový, jako kdybyste porovnával obyvatelstvo Čech s obyvatelstvem Číny. Takový je rozdíl vlastně v barevném podání, no, v množství barev, jo, v barevné informaci. Jo. Takže je to opravdu důležitý a hlavně třeba i pro zpracování videa, těch 10 bit, je základ, protože jakmile pracujete v logu a dáváte si přes to barevné filtry, prostě už s tím videem trošku pracujete, tak 8-bitové video má tendenci, že se vám ten obraz rozpadá, hlavně v určitých barvách. To můžeme potvrdit, proto jsme právě na S1H přestoupili a zahodili jsme všechno, čím jsme doposud natáčeli. Obecně se dá říct, že ty foťáky dneska jsou na video lepší a lepší, že jo? Jsou lepší a lepší, dokonce se dá říct, že dneska jsou fotoaparáty víc videokamerama než fotoaparátama, ale samozřejmě ten výkon a ty možnosti, které to video nabízí, se potom propisují do fotek. Dá se říct, že pokud jsme se dneska bavili jenom o foťákách, jenom o fotografických funkcích, je skoro jedno, jestli můj foťák je 5 let starý nebo letošní model. Ty rozdíly nejsou dramatický. Dokonce moje prastará Minolta na film, který je 40 let, prostě stále fotí dobře. No, není tam. Když bych ten film vyměnil za digitální snímač, tak pořád bude fotit dobře. Ten rozdíl je hlavně právě v těch přidružených funkcích, které jsou spojeny s videem. Takže tak, jsem rád jinak, že jste přestoupili do 10-bitového světa. Oni totiž i ty moderní televize, ty, co jsou HDR-kový, OLEDový a velmi kvalitní, tak oni jsou dneska už 10-bitový. A pokud teda chceme využít to nejlepší, tak 10-bit je prostě minimum, minimální základ. Ale zpět k tvému dotazu, displeje. Ano, S1, a možná je to potřeba říct, S1 je dělaná jako robustní přístroj. Takže když já ji vezmu za ten displej, tak s ním můžu prostě nějakým způsobem nehezky pracovat a ona stále prostě funguje. U S5 bych si takovýhle cirkus nedovolil, protože je to přece jenom přístroj, který není určený pro profesionální zátěž, ale oproti tomu nabízí selfie režim, jo, nebo možnost si ten displej úplně otočit, jo, takže si ho chránit. Je zkrátka určený pro takovýto běžnější používání. Stejně to má udělaný S1H, ale S1H má tu konstrukci toho displeje robustnější, takže také lze tak nějak to chytnout, ale u té S5 je to přece jenom prostě přístroj, který je špičkový na svoji cenovou hladinu. Když tady vidím tyhle ty profesionální full-frameové přístroje, musím jednu nepříjemnou otázku. Nechystáte se skončit s Micro 4.3? Proč? Tak protože všichni musí mít full frame, to je přeci základ. Jo, jasně, všichni musí mít full frame a nakonec fotíme mobilem. Ano. Mikroštětřetina je vlastně zakladatel bezrcadlovek. Panasonic s ním přišel na trh v roce 2008 a je to systém, který je zdaleka nejrozšířenější, nejdostupnější a zjednodušeně řečeno, i kdyby jsme dneska my i konkurenční Olympus ukončili výrobu, tak ten systém tady bude ještě dobrých 10 let. No. Protože ho nevyrábí jenom Panasonic, ale vyrábí ho další firmy a je to třeba systém, který je poměrně silný ve videu. Hodně firm, které dělají video, tak pracují s MFT standardem. Panasonic bude i nadále vyvíjet mikro 4/3
a to hlavně v těch vyšších, v těch prémiových modelech. Mm-hmm. Protože je potřeba brát do úvahy fyziku. Čím menší produkt máme, nebo respektive snímač, tím je všechno jednodušší, tím pádem rychlejší. Mm. A s tím jsou spojené nejenom rozměry těl, ale i rozměry objektivu a schopnosti těch přístrojů pracovat v určitých extrémních zatížení. Ano, jedna věc je mít full frameový look. Mm. Ten je důležitý, ale například rychlost vyčítání dat z menšího snímače u G9 je stále lepší než u těch větších snímačů. To znamená, že pro určité uživatele a zejména pro video, ta mikročtyřetina je velmi silným argumentem, proč nadále vyvíjet ty přístroje. Že mohu slíbit, že i do budoucna, i v blízké budoucnosti se objeví novinky, které mají standard MFT. My nemůžeme ani naznačovat, ale budou ještě letos nějaké novinky? Budou ještě letos nějaké novinky tento, nebo příští týden budou nějaké novinky, myslím. Dobře, tak se budeme těšit. Co by si vzkázal lidem, kteří se bojí podívat se na systém Panasonicu a koukají se na ty přístroje takovým tím despektem, jako teď to nemá objektivy, teď to nemá tohle, já tady mám 40 let ten svůj systém a prostě nechci nic novýho. No, co bych jim vzkázal, to je těžký. Vždycky můj, jeden z mých šéfů vždycky říkal, že mnohem horší, když se nemůže, je, když se nechce. Uh-huh. No, to znamená, že pokud nechcete měnit systém, nebo nechcete za žádnou cenu Panasonic, tak není argument, který by vás přesvědčil. Pokud byste o tomto systému přemýšleli, tak vám doporučuji, abyste o něm přemýšleli vážně, protože možná právě to, že to není ta tradiční nebo tradicionalistická značka, tak se o to více snažíme. V Panasonicách objeví uživatel funkce, na které jiné přístroje možná dneška ani nemyslí, že by mohly být. Co se týče optik, tak ačkoliv L-mount se tváří jako nejmladší systém, tak těch objektivů je dneska přes 30. Do konce roku jich bude 40. Můžete si vybrat jak Sigma, tak Panasonic, tak Leica objektivy. To znamená, v této chvíli na L-mount nemůžete koupit nekvalitní objektiv. Hmm. Což... To se nedá říct o všech. Já to neřekl. To znamená, pokud chcete špičkovou anebo nejlepší kvalitu, tak Panasonic by rozhodně měl patřit do vašeho úzkého výběru. Dneska je taková zvláštní doba a ty foťáky se používají nejenom na focení a na video, ale taky i na streamování. Umíte vy streamování? Tak určitě. Ano, ta služba je víceméně bezplatná. Umí to dneska všechny modely od G9 výše, kdy existuje software, který se jmenuje Lumix Tether, který umožňuje nejenom ten přístroj ovládat z počítače, nejenom fotky a video, ale současně ho používat i jako webovou kameru. Mm-hmm. To znamená na živý streaming. A je to zdarma. Říkal jsem, že je to zdarma. Že za to nic nechcem. Tak je to zdarma. Takže stačí připojit USBčkem foťák? Ano. A můžu i na Macu, i na Windowsech? Ano. Streamovat. Takže pokud byste chtěli dělat živý vysílání a chtěli byste u toho vypadat trošku jako lidi a ne jako lidi, když se točí mobilem, tak... Ve vysoké kvalitě. Ano. Tak se dá použít i Lumix takhle. Tak to je taky dobrý. A zdarma. A zdarma. Tak se budeme těšit, až nám dáte zpětnou vazbu na to, jak jste si vyzkoušeli třeba právě novou S5 se zajímavým setovým objektivem 2060 a jaký fotky nebo jaký videa vám z toho polezou. Děkujem a mějte se hezky. Díky, ahoj. Mějte se.